vyhráli bude a gol dává gol. Pozor na Kuzněcová a je to gol. Jesličky Štalenkovovi. O ještě do Pitrnáš, je to gol, gol! A ještě jednou gol! Klinka ve dvojici s Hradinou, gól! Ale. Druhá teč, další Jágrova střela, tyčka! Stále šance Karpov a je to gól. Hlaváč, gól! Hejduk dává gól! Krásně nachází Hlinku, gól! Pozor na tu situaci a je to gól. Krásná kombinace, gól! Krásná Kotalíkovi, gól! Patrik Eliáš, čepice až letí na led, je to hat-trick! Porozov a je to gól. Rusové vítězí 5-4.